ovoce, fuj, co to je? Palmový list. Dobrý den. Salam alejk. Přicházím od... Ano, to je v pořádku, ale mám pro vás bohužel špatnou zprávu. Pán de Vrie mi na... Sakra! To jste nemohl... Tak moment, vážený pane, já... Dobře. Já jsem neřekl, že ho někdo kou... Proč se to neřekne? Skarabeu si ovšem zamluvil. Zamluvil si ho ctihodný efendi Rafael Mokalum. Dne... Proboha, já mám ty peníze... Je mi líto, efendi. Já ale u sebe mám... Je mi líto, pan Mokalum. Kolik? Dvě... Kolik? Dva je... Klid pak, ráci. Tak si tu. Dobrý den. Dobrý den. Salam aleikum, efendi Kalum. Vaše zboží je připraveno. V případě, že byste... Ty starý všiváku, to je ten nejstarší trik, který znám. Chceš zvednout cenu, přiznej se. Ty Samozřejmě, efendi Kalum. Vaši nabídku. Pěkný. Dovolte, můj obchod nabízí jen originální vykopávku. Originální, to jistě, ale... Ctihodný efendi, já se nemusím... Ale jistě, že zájem mám. Ale buďte přesný, jestli si ho nekoupí... Už jsem ti řekl, abys na mě tyhle pitomí... Dobrý sám. Upozorňujeme všechny obyvatele, že již nebude nedodržení se trestá 20 ranami holí a úklidem na vlastní náklad. Hliněný střed. Rozříznul jsem plátnou stánku. Snad si toho nikdo... Co je to tady? A co je tohle? Tak, ještě se beru kus režní nítě. Sroloval jsem. Dal jsem do foukačky semínka. Teď ještě najít vhodný cíl. Pěkný, moc pěkný, ale trochu... A hele, tady nám ho kus dokonce zbyl. Zachoval se kus plátna, do kterého byl po smrti zabalen. Hej, co to tam děláte? Mohu vám pomoci, efendi? Jen se dívám. Nádherná práce. To bych řekl. Jde o sarkofág velmože Setiho z období první dynastie. Obzvláště bych doporučoval si povšimnout. Díky. Vida. Stánek. Prázdnej. Loď odplouvá. Tohle že je smetiště. No, mají se ještě co učit. A hele, tamhle sedí dokonce nějaká potvora. Ten
Dosud zřejmě někdo rozbíjel sekerou a část jí tady nechal. Tak uvidíme, jak se ti to bude líbit. Koukej pěkně zmizet. A je pryč, potvora. Ta soška. Kde pak? To nepůjde. Tahle suchá hliněná drť by se mohla hodit, kdybych jí třeba nějak... Označil... Krásnej papouk. Dobrý den. Chtěl jsem se zeptat. Líbí se. Je moc pěkný. To věřím, nen. Skutečně? Až z Austrálie. Věřím. Docela mu závidím. Odpočívá si pěkně ve stínu a já musím být tady dole. Už se těším. To není špatný nápad. Krásnej. Dobrý den. Salam aleikum. Krásnej papoušek. Jestli pak umí mluvit. Irmo, ne, ale to... Tohle už nikdy neříkej. To je pravda. Teď je vhodná chvíle, určitě šel nahoru z kontrol. Rychle utíkej dovnitř. Koukám, že už si ve... Vzduch je čistý, už může. Tak, teď se tam trochu porozlídu a... Jestli ti to nevadí, zůstanu tady ven. Musím se trochu protáhnout. A hlavně v té bedně. Jen tady pěkně na sluníčku zůstat. Nastydnout v Egyptě, to se hned tak nepovede. Tak, to vypadá... Dobrý den. Salam ale. Chci se zeptat, jestli už... Ještě ne, ale efendi. Zdravím vás oba. Pane Mesaliku, nesu ty peníze. Moment. Co... Která? No ta, co má... Tak orig... Já nechápu, jak se... Máš mě za idiota, ty čupčí synu? Čí je to rukopis? Přestaň s tím vymlouváním, prodáváš... Já? A buď rád, že to jde na hlas. No tak... Pan de Vlí... To je vše... Víte co? O, efendi,
tvá slova jsou a efendi. Nejsem ani hoden polí. Chtěl bych... Ano. Jen bych pod... To je různé, obvykle... Vyprávějte holubům, ne... No, efendi, štěstí se občas usměje i na nejponíženější. A našli jste tam něco zajímavého? Tam... A jistě, efendi, je tam spoustu věcí z pohřební... Opravdu? Jedná se. No, to by... Kde se... Dobře, efendi. Všechno je úplně... Čalala. Dobrý den, posílá mě váš šéf, pan Mesalek. A co má být? Říkal mi, že jste objevil zajímavou hrobku. To jo. Vážně. Vypadá... To máte... A Mesalek to schop... Jo. A tak... Fakt? No dobře. Hliněná... Tak, tu nádobku si vemu a nemusím... Bude asi ta hrobka. Ještě jsem se zeptal. Tak, tohle, daj. Je to zavalený, tu. Dobrý den. Dobrý den. To jste se neptal. Aha. To našlo, ale je to tak 20 tun kam... Mám nápad. Tak to jsem... Potřebu... Výborný nápad. To už mě... A někde jinde by se ten střelný prach opatřit nedal? Dal ve vedlejším táboře. Běžte tam škemrat. Třeba vám pocipou. Co se mě týče. A tak... Vraťte se tou cestou. Tak díky. Ještě něco. No dovolte. Já jen, aby mez... Tohle je dobře vybrané místo k táboření. Takhle skvělý skalní město, to se jde tak nemilo. To je krásné. Fuj, Jerek. Dobrý den, potřeboval bych trochu... To tady nemohl, nevěřit si pse. A ať nenapadne něco zkoušet. Klid, klid, já chtěl prát, vy mi ho dát nechcete, tak... Krásný motince přeto. Radši ho nechám být, nic novýho se od něj stejně nedozví. Tepa. Tehra. Fuj. Jedeš ty, potvoro mizerná. Tak a mám tě. Tak ty po mně budeš plyn. Stoj, stoj! Za ten nap spojil jsem prostě příjemný s užitečným. Namočil se. Nasypal jsem střelný prach do na... Přidá. Něco mi říká, že tohle je přes... Vyndal se... Teď už by... Už to hodí.
je strach. Dobrý den. Salam. Dobrý. Salam. Uvnitř je... Vypad... Hlava. Dobrý. Není ten člověk... Divný? Jen co? Co čekat od člověka, který žije v táboře, je... Díky za radu. Hliněná. To vedro je... Jak se ti dá? Ano, už mi to skvět. Nahrím? Dobře. Stál. Nic dá. Prázdný. To vypadá jako váze. Dobrý den. Pane Mesaleku, potřeboval bych ně... Pro dobrého přítele? Ale jistě, že našlo tady bud... Určitě. De... Vy... To... Díky, efendi. Taky děkuju. Zapálil jsem lampu. Tak si na... Teda, to muselo být aspoň 1000 schodů. Musím být pěkně hluboko. Ale... Tak... Co pak to tu máme? A sakra. Tak jsem tě přistihl, chlumpe. To si myslíš, že... Tady. Fajn. Co máš ještě? Vůbec nic. Nelží. Ještě to vám. Nedáš? Lump mizernej, to snad. Vyndal. Zpátky na... Tak, pěkně pr... To ti nedaruju. Zavři zobáka uni. Jen počkej, já... To asi těžko, už mám tý vaší hnusný zem. Dobrý den, pa... To jste vy? Tady je váš skar... Není vůbec záč. A teď... Jen běžte. Vůbec ne, pane. Chtěl by... To nesto... S Bohem. Tak a teď rychle opravím stroj času a... Ne, ne, takhle to fungovat nebude. Musí se tam nalejt... Hergot, no kdybych si vzpomněl, co se tam musí vlastně nalejt. Miska z... A co? Vyhaslí. Bat...
rozmačchat.